Vážení spoluobčané, milí přátelé, milé děti, dovolte, abych vás přivítal na Milevském náměstí a jeho širokém okolí, kam se dnes scházíme, abychom společně slavnostním ohňostrojem přivítali příchod nového roku. Dovolte mi, abych jako starosta města za všechny zaměstnance města Milevska vám popřál hodně zdraví, hodně štěstí, úspěchů a dobré pohody během celého roku. Samozřejmě přeji i městu Milevsku, aby prožilo dobrý a úspěšný rok. Dámy a pánové, šťastný a veselý rok 2020.